den. Dobrý den, mladíku. To jsem rád, že vás vidím. No, tak co byste já potřeboval? Taky koukám. Koukám, že tady máte nějak samý knihy. Ano, to souhlasí, to je knihkupectví, tady jsou jenom samé knihy. A je, no tak to nevadí, no to se dá, no tak mi dejte nějakou knihu, no. Rád posloužím, ale musíte mi říct, co by to mělo být, něco odborného, dobrodružného, nebo snad veselého. No, nějakou knihu mi dejte papírovou, nejlepší bylo, aby to bylo ve obalu, aby se to neumastilo. Ano, no tak všechny knihy jsou papírové s obalem. No tak právě proto, když říkám, nějakou z nich mi dejte, když už tady mě začínáte zajímat, pojďte blíž. Vy skutečně nemáte speciální přání. Vám je úplně jedno, jakou knihu vám dám. Speciálně. Já vám vidím až do žaludku, kamaráde. Už to bude. No tak, tady máte. Vete no, si to. Ne, no to jo, si jsou to, VTčka. Nechte si to. Vete si to. No vidíte, už vám to upadlo. Seberte si to. Nechte si to. Vždyť já nekouřím. Bafněte si. Já nekouřím, vám říkám. Tak se to naučte. Já se to nechci naučit, proč bych se to učil, já se to štítím. Já jsem rád, že nekouřím. Ne, no tak si to vemte a takhle a navídněte to mě. Vždyť se tady nesmí kouřit. To nevadí, já si to vykouřím doma. Hlavně, kamarádičku, že jste mi teďka zavázaný. No, a teď to vememe hezky z ostra. Tak co? Máte kmotra? Jak kmotra? Ne, už dlouho ne. Já jsem si to myslel. Už dlouho ne. A kde je? Kde by byl, no? Pod pultem, co? Ne. Na hřbitově. A vidíte, jak to z vás leze. Na hřbitově jste ho ukryl. A co letiště? No to je hned vedle hřbitova. Hned vedle hřbitova. A teďka mi ještě prozraďte, co tady dělala ta paní přede mnou. Ta přede mnou? No. No tak, ta před váma? Ta přede mnou. Ne ta před váma, ta přede mnou. Teď jsem spletenej. Koukám, vás spletenej, víte? Počkejte, ne. Já vás dopletu ještě. Ne, nerozšilujte se. Já vám to řeknu, ta před váma, ta hrabala. Hrabala, ano. Ta hrabala kmotra na hřbitově a vyhrabala letiště. Nebo jak mu mám rozumět? Ne, tak to nebylo. Ne, řekněte mi to upřímně. Vyhrabala? Já hrabala mám, chcete ho taky? Ne. Já chci kmotra. Ale kmotra nemám, nechcete sestřenici Bětu, nebo babičku, nebo oce Gierota, jestli chcete. Co? Oce Gierota. Co? Gieriota. Goriota, jste mě spletal. Jestli chcete někoho z rodiny. Ne, ještě budu adaptovat kvůli vám děti kapitána Granta, ne? To bych nechtěl, ale kmotra nemám, skutečně. Kmotra mi dejte. Je rozebrán. Tak já si ho složím a pak si ho dám spát. Ne, už vůbec není, vám říká. Dejte mi ho tak, jak je. Není. Už vůbec není, no. No, to má prsty mafie asi. Ale nemá. No, aspoň je muset hrabat na hřbitově vedle letiště. Mladíku, mě z vás úzko. Vemem to jinak. No. Já vám nabídnu novinky na příští týden. No nechci, to si koupím v trafice noviny. Já nemyslím noviny, já myslím knižní novinky, knihy, které ještě nikdo nemá. No, to mi dejte, něco, podívejte co nemá si, ještě vůbec. Tohle přeci nádherné. No, česká desková gotická malba. Desky? Něco od Gota? Ale vůbec, vy mi nerozumíte, ale to je moje vina. Já jsem šáhl vedle. Asi. Na probuzení estetického citu u vás asi čekat nebudeme, že? Hlavně v klidu. No, vememe anglického autora, co říkáte? Já chci, aby to bylo česky, víte? Ale to je přeci přeloženo. To už nikdy není ono. Já už nevím, co, tak... Takže bychom vzali něco veselého. Tady, nahlédněte, usedněte, prosím, nahlédněte. Anekdoty lidové Francie. Co to s váma udělá? A tady nahlédnu, tady jsem nahlédnul. No tak čtěte, tak prosím, čtěte. Kousek jen tak. Mário, proč ses neoženil? Ano, vždyť člověk aspoň večer, když přijde z rachoty, potřebuje. A to pokračuje ještě dále. Co? A jo, ještě dále. No, pokračuje. Já jsem si říkal, potřebuje. Domácí baštu. Kašnu. Baštu. Ptají se v hospodě kamarádi Mária. Mária, ano. No, to není moc vtipný. No, ne, no. Jo, tak, ještě další tady, odstavec. Další odstavec, no, to bylo to. Ale, a to už člověk zapomene, co bylo předtím. Ale neměl jsem jaksi štěstí. Vždycky, když jsem se seznámil se ženou, která vařila. Ano, a teď přijde pointa, no. Jo, jako moje máma. Ano. Tak vypadala jako můj táta. No, co říkáte? Co? Vám se to nelíbí.
nelíbí. A proč? Tam jsou ještě jiné anekdoty. No, protože to je moc vtipný. To je, já nemám rád legraci, to je tak, já mám rád vážný ano, věci. Ano, já vám rozumím. Já jsem vážně to založený, protože legraci je jenom taková nějaká primitivní. Dobře, prýště. Dobře, vememe něco odborného. No, odbornýho nic nechci. Ale já vám nabízím odborné učebnice, vědecké skoro. Podívejte se, to jsou novinky. Abychom netloustli, sbíráme hmyz a jezdíme trabantem. To je, co? A vám to zabírá? Co? Vy skutečně netloustete, když sbíráte hmyz a potom jezdíte trabantem? To víte, že tloustu, co bych netloustl, vy mi nerozumíte, mladíku, vy mě začínáte jít na nervy. Vám se asi těžko strefím. Do čeho? Do čeho byste se... No, do noty. Nechte mě, no, do noty. To se mi strefíte těžko. A strefím. Saďte se, tady je to přeci samý bestseller. No tak to já vám teda řeknu. Celer byste tady měl prodávat. A mrkev a petružel, aspoň byste si přišel navíc a rovnou byste to potom měl rovnou do čeho balit. Tady, to je pro vás, už jsem to našel. Holubníky, voliéry, klece. 23 korun jenom to stojí. A vydalo to státní nakladatelství zemědělské. Tak. 23 korun. Klece. Holubníky, klece, je pro vás. Hav, co jaký hav? A co košík? Jaký košík, vy si snad budete brát víc věcí, tomu bych nevěřil, když tak já vám to zabalím. Košík na psa. Jaký košík na psa? Kamarádičku, já vám to řeknu, jak to je. No, tak řekněte. Tak já mám teda doma psa. Ano. Jo, on teda má hubu, řekněme, jo. Říkejme tomu v obličej. No, já rozumím. On to má přímo jako hubu a z té huby mu vyčnívá přes ty zuby takovej čum. Říkám, že vám rozumím. Rozumíte? A vypadáte jako když právě nerozumíte. Nechte si to a pokračujte. No, a vyčnívá mu huba z huby. Ano, to jsme slyšeli. No, a na ten čumák já mu potřebuji narazit košik. No a co já s tím mám co společného? Společného, no, protože tady koukám a máte sami knihy, místo abyste tu měli košiky. Ale prosím vás, no, tady je knihkupectví, obchod tady... s potřebama pro psy je asi 20 metrů dále. Právě, tam jsem chtěl jít. No proč jste tam nešel, když jste chtěl knihu, vy jste jí mámil přímo na mě. A proč jsem tady? No to mě řekněte. No, řekněte mě to laskavě, já jsem... Co, já bych vám to říkal. Já jsem tady omylem. Omylem. No, dej to vy. Dobře, já už vím taky, že to jste tady nemůžu chtít, přece, to jsem rád, že jsem tady omylem. No podívejte se. To se nedá nic dělat. Proč jste na mě chtěl knihu, mi řekněte? Já jsem sem vlez omylem. Mě bylo trapně. Ano. Mě bylo tak trapně. Když jsem vás viděl, jak se tady proháníte mezi těma regálama, jako nějakej mol. Prosím vás, nechte to, to je tak, moje povinnost, to je moje zaměstnání. Jako mol se prohánět. Tak jsem si řekl, že si radši nějakou z těch knih koupím, než bych se propadl hambou. Dobře, vysvětlilo se to, no, že tak. Nevzal jste si nic, nevzal. Já se nezlobím, nashledanou. Jaký nashledanou? Takhle se vy tady léčíte, loučíte s pacientem, loučíte se zákazníkem, který vám tady chtěl udělat tržbu, vůli dobrou vůli měl? Vy jste měl dobrou vůli mě udělat tržbu, to říkáte vy mě? Vždyť jste si nic nevzal. Nevzal? Nevzal. Já vám dám nevzal. A co je tohle? Poplach! Takhle zete, čověče, to je poplach Kovářské ulice zatím jenom. A tady další, kde mám ty knihy? No vidíte to, tadyhle, podívejte se. Hygiena mladého utrpení mladého... Ale hygiena mladého muže, dejte to hygiena sem. Hygiena mladého muže. No. Co tam máte ještě, vyndejte to všechno. Tady, hygiena mladého, trampoty, trumpety, no, podívejte brouka. Se. Nemusíte mi to jmenovat, brouka. Já ty knihy znám, ano, Brouka Pitlíka, vy jste u mě Brouk Pitlík, vy jste si tady vzal knihy a vůbec jste nezaplatil. No tak je nikdy v životě nezaplatil, protože mě to celou dobu šimralo v podpaží. No dobře, nechcete už jít do té psí košikárny. Já vás tam stát odnesu, abych měl od vás pokoj. To by byla laskavost. Ahoj, kamarádi. No, tak já to nezete. Ale nic, přeci, neříkejte mi. Vy jste si nic nevzal, já vás tady snad budu nosit na rukou, abyste si nic nekoupil. To bych se vylíbil. Taky si nic nekoupil, kamarádičku. Já ti něco řeknu, chlapče. Já jsem vedoucí antikvariátu. Kdybyste náhodou nějakou z těch knih, co jste mě tady vnucoval, někdy nemohl sehnat, přijďte za mnou. Za 14 dní je tam vám všecky.